neděli 29. listopadu uspořádala obec Kozlovice, agentura Relax v podhůří Beskyd společně s hasiči slavnostní rozsvícení vánočního stromu. Setkání obyvatel Kozlovic zpříjemnil kulturní program, který si připravili žáci základní školy a dechová hudba Kozlovice se zpěvačkou Petrou Bukovjanovou. Já všem, především dětem, přeji, aby čas adventní rychle utekl a ten čas vánoční trval dlouho a nám dospělým, ať se na Vánoce dokážeme těšit tak, jak se těší naše děti. A teď zkusíme provést to, proč jsme tu přišli. 3, 2, 1. Čas adventní je čas rozjímání, čas pečení cukroví, ale také čas k zamyšlení se nad nejcennějšími hodnotami lidského života. Aby celá rodina fungovala, všechny děti byly v pohodě a vnoučatka, aby se jim dařilo a nebyli nemocní. Mít radost z toho, že dělám to, co mě baví. Dopřál bych si lásku, lásku, lásku a lásku. Hodně zdraví a radost. Být zdravý, být tím pádem šťastná s lidmi okolo sebe, všemi. No a když by se mi to splnilo, nechci žádné hmotné věci, nic, co potřebuju, si koupím. Ale to nikdy nenahradí ty vztahy. Samozřejmě jsme se nezapomněli zeptat těch nejmenších Kozlovanů, s jakými přáními očekávají příchod Ježíška. Já bych si přál jako ninjago. Pistol. Chodínky. Nafnady a robota. A prut. A povolenku. Jak vidíte, dědinu valašských vojvodů ovládla pravá, nefalšovaná předvánoční atmosféra. Z Kozlovic Eva Ilková.